Čau, já jsem Honza a vítám vás u Petrol podcastu. V první řadě mi dovolte vás pozvat na naši výstavu a food festival na Trojském zámku 20. a 21. července. A taky mi dovolte poděkovat Haha Media za tyhle prostory, studia, techniku. A bohužel z Bystra jsme se museli odstěhovat, Bystro zavírá, to určitě už všichni víte. Ale jdeme dál. Mým dnešním hostem je Martin Miller, Muldix, Automotive. Martine, jak se člověk dostane k tomu, aby moderoval asi největší český pořad o autech? Ahoj, děkuji moc za pozvání v první řadě. Vážím si toho, že tady s váma můžu strávit chvilku ze svého života. A jak se k tomu dostane? No, nevím jako obecnou cestu, ale v mém případě trvalo to třeba 11 let. Nevím, jestli největší pořad o autech, ale tím, že si nehrajeme na show žádnou, ale snažíme se jít po jádru věci, tak si myslím, že přímo v tom konkrétním tady nikdo opravdu asi větší není, to máš pravdu. Usilovnou prací, no, vlastně nic víc. A bylo to tak, že tě oslovila Prima, nebo se snažil se tam dostat sám? Prima mě tahala rok a půl a já jsem rok a půl nechtěl, protože jsem úplně nesouzněl s tím, jakým způsobem ten pořad vypadá, jakým způsobem ho tvořej. A chtěl jsem ho dělat částečně tak, jak je mi bližší, aby to vlastně bylo blíž těm autům jako takovým. No a po roce a půl, co jsme se tak jako oťukávali a já jsem pořád jako nechtěl, tak jsme našli nějakou společnou řeč, dali jsme se na cestu nějakého kompromisu, který si myslím, že dneska teď to budou 2 roky v létě, co tam jsem, byl asi pravděpodobně jako vhodnej, nebo hodil se, protože sledovanost meziroční stoupla o skoro 20%. A asi ty lidi pořád mají rádi takovou tu konzervativní koncepci bavit se o autech a mini lifestyle. No. Takže to mě je blízký a proto takhle. A jakým způsobem se ta koncepce toho pořadu proměnila? Víceméně jako většina chlapských kolektivů jsou to vždycky, když tam přijdeš a nějak to běží, takový kohoutí zápasy, že se měřejí brčka, různý pérka, všecko možný. No a jednoduše byla prostě potřeba, aby jsme si, když to řeknu blbě, vysvětlili, kdo jak jako má v tom jaký slovo a víceméně mě do toho přestali jako kdokoliv kecat, takže tak. Takže máš volnou tvůrčí ruku, když recenzuješ ty auta? Mám a předem varuju, že pokud není to tak, že by samozřejmě automobilka mohla do autosalonu přijít a říct, hele, bude to tak a tak, bude to prostě, vyzní to, vůbec to tak nefunguje. To byl taky důvod, proč jsem nakonec kejvnul na ano, protože pokud by to bylo ve stylu, že někdo nadiktuje, jak to bude vypadat, tak mě to jako absolutně nebaví. Vůbec to jsi zbytečnej v tu chvíli, tu práci nemusíš dělat. No a ve finále, na co se ptal? Promiň. Jsem to taky zapomněl. Ne, nezapomněl jsi to. Jak se změnila ta koncepce? Jo, jak se změnila ta koncepce? No, nikdo mi to nekecá, prostě víceméně. A vím, co jsem chtěl říct. Když rovnou mi dávají nějaký auto, o kterém vím, že to není ono, tak akorát varuju a řeknu, hele, zvažte si 2krát, jestli to budu mít já, protože o tom řeknu tak, jak to je a co si myslím. No a dost často se třeba stane, že to ještě přehodějí a má to moderátor, který, neříkám, že na auta není takový pes, nebo není tak kritický k ním, ale má na to prostě jiný oko, víc třeba uživatelský. A mě zajímá, jaký auta jsou a nezajímá mě, jaký mají kufr, protože to není součást jejich charakteru. Tak ty si možná i tady přeskočil k jedné otázce. Testoval jsi vlastně nějaký vyloženě špatný auto, který bys buď teda skritizoval, a nebo případně si ho skritizoval, ale pak se to nemohlo zveřejnit, že třeba ta automobilka proti tomu měla výhrady? Testoval jsem už teďka za 2 roky v autosalonu pár aut, který nebyly úplně jako ono. Nebylo to ono. A volali, no. Ale jako, takže vyšla ta recenze? Přesně tak. Jasně. Vždycky to zveřejníme, ale ne vždycky se to líbí. No. Ale to není mým cílem líbit se lidem, kteří ty auta prodávají. Jejich cílem je, aby auta byly v co nejlepším světle, ale samozřejmě to, že se někde objeví, ještě automaticky neznamená, že ta reklama bude jenom pozitivní. No. To je super. Jsou nějaký rozdíly, když natáčíš pro autosalon, když natáčíš pro svůj YouTube kanál?
Docela jo, víceméně jde o stand-up věci, které já osobně úplně nepotřebuju na YouTube. Já jsem toho názoru, že když člověk, nebo já to tak mám aspoň, já jsem emotivní člověk, jsem rakci jsou emotivní, nikdy jsem na to nevěřil, ale postupem času tak nějak ten zvěrokruh něco třeba bude jako nějaký smysl mít, něco bude říkat. A ve mně, když to auto v reálném čase vyvolává emoci, tak přesto, že jsem si připravil nějaký notičky, nějaký body, kterých se třeba držím, tak mi to jde namluvit daleko líp, jde mi to namlouvat jako plynulejš a tak nějak jako je to takový to přirozený, co mají lidi na mých recenzích rádi. Když to je v tom stand-upu, tak jasně, primácká show to prostě vyžaduje, scenáristi to mají takhle rádi, dramaturgie taky, ale mně je prostě bližší auto řídit, když o něm mluvím. Takže to je zásadní rozdíl, na MMku vždycky řídím a musí jako být situace, nějaký vtípek, třeba, že jsme venku nebo něco takového, ale v autosalon se dělá scénář jako daleko dopředu a je pečlivě připravený. No. A vlastně jsem momentálně jediný moderátor, možná bych to neměl říkat, kdo nemusí scénář posílat dopředu. Takže to znamená, že ty si ty scénáře píšeš sám i pro autosalon? Přesně tak. A není tam jako žádná invektiva z žádné strany. Tak to jsem nečekal. No. A vystupuje v autosalonu jiný Muldex než na MMku? Zase se vracíme k původní otázce, která byla před chviličkou. Tím, že já v ten reálný čas jsem i venku a jenom neřídím to auto, tak to částečně sformuje podobu té reportáže jako takový. Jiný rozhodně ne, ale způsob, jakým se to dostane k divákovi, je trochu odlišnej. Plus MMko stříháme my, respektive z nějakých 70% pořád já. Nepracují pro mě kluci jako na full time. A to dál vlastně i ty vyznění, které jako zazněly, jaký tam jsou, tak se dají upravit podle toho přesně, jak to finálně chci, aby to vyznělo. A autosalonu toho pánem nejsem. Jo? Tak samozřejmě při tom objemu dat, který kluci sestříhají, respekt před nima, by to ani nešlo. A to, jak je to sestříhaný, tomu dál jako nějakou formu dá, takže tam je to výrazně jiný. Já samozřejmě mám, ne zrovna poslední slovo, nechci říkat poslední slovo, ale mám na to i při tvorbě toho snímku nějaký vliv, ale je to už potom věcí debaty. Jo? A třeba výběr hudby vysloveně na mě není, vždycky jsem opálený stylem, že je to vlastně jako věc názoru a já třeba mám nějaký, nechci říct vybudovaný cit, ale nějaký vkus na hudbu, nějaký jako, nevím, nějaká hudba se mi líbí. Jasně. A podle toho vybírám jí a samozřejmě kluci, co jsou ve střežině, mají prostě zase svoje jako pohledy na to, takže nevystupuje, ale ty reportáže rozdílný jsou. To bych lhal, kdybych řekl, že ne. Jaký máte vztahy s kolegy z autosalonu? Vídáte se třeba? Nebo když natáčíte ty recenze, jste u toho tak nějak všichni? Nebo jak tohle to probíhá? Většinou jsme na place 2 až 3, včetně moderátora, takže není nás hodně. V tom pořadu pracuje jakože 20 lidí v podstatě. Možná lehce přes 20, bych na někoho nezapomněl třeba z obchodu. A ty samozřejmě nejsou všichni na place. Vztahy máme výborný. Myslím si, že rádi se vždycky potkáváme třeba jednou za půl roku na nějaký sešlosti, ať už třeba před létem, kdy Prima slaví narozky, nebo před Vánocema na nějakým team buildingu, nějaký bowling, motokáry, takový blbosti. A je to jako víceméně nadstandardní. No. A kdyby nebylo, tak upřímně v podobném kolektivu, který nefunguje, bych neuměl pracovat. A když se takhle vidíte, diskutujete třeba právě ty recenze nebo nějaký konkrétní auta, dokážete se shodnout s kolegy? My víceméně fungujeme tak, že jako respektujeme názor těch ostatních moderátorů, víme, kdo jakým způsobem reaguje na nějaký typy aut, že třeba Pepa klasicky jakože nesnáší elektromobily, ale ve finále, ještě řeknu realitu, tak je to spíš, že si zvolil svůj image, jo? Je to o tom, že reálně, když se s ním zákulisně bavíš, tak on jako nepopře to, že to třeba není špatný v něčem, ale samozřejmě má rád benzínové věci. Asi to neřešíme tohleto. To je každýho věc, co si tam jako říká
Samozřejmě pokud by někdo šel vysloveně proti proudu a nedávalo by to hlavu a patu, tak ho ze zhora seknou. Ale tím, že se to neděje, tím, že ten výběr těch lidí v pořadu aktuálně je za mě jako výborný, takhle jako, že si to posedalo celý a všichni si tam najdou to svoje, tak je to vyvážený a jako nikdo to nějakým způsobem neřeší. A abych se přiznal za sebe, ve středu večer většinou stříhám, v sobotu dopoledne většinou jsem aktivní, buď točím, nebo se snažím nějakým způsobem aspoň trošku sportovat, takže úplně nevím, co vždycky zazní ve všech reportážích v autosalonu. Nevidím všechno. Jasně. Já jsem si všimnul, že na internetu je možný ty epizody hodnotit. A k mému překvapení drtivá většina těch epizod má strašně špatný hodnocení. Což třeba na rozdíl od MMK, tam zase ty máš jako extrémně dobrý hodnocení, si myslím, že i ten feedback od lidí máš super. Dokážeš říct, proč vlastně jakoby ten autosalon je tak špatně hodnocený? Autosalon je masová věc. Každá epizoda autosalonu má týden co týden v průměru okolo 350 až 400 tisíc zhlídnutí. A je zacílený na masy. Masy jsou lidi nejenom autaři, ale obecně konzumenti televizního vysílání. A lidi, kteří mají velký nebo spoustu času vyjadřovat se ke spoustě věcem nebo věcí, tak dost často jsou tím už unavený, znechucený a jsou kyselí na celý svět. Já, pokud se budeme bavit konkrétně na MMku, jako za to jsem fakt vděčný, se nám povedlo semknout a vlastně oslovit přímo tu komunitu autařů, který mají rádi řídit, mají rádi svezení, mají rádi se zlepšovat, jako nějaký ty dovednosti a tak dál, posouvat dál. A to jsou lidi, nechci říct lepší, absolutně ne, ale jiný. Jo, je to druh lidí, kteří jsou si vědomi, že volný čas není všechen, vážejí si ho a tím, že sledují nás, tak mají koncentrovanou dávku toho, co ty auta skutečně reprezentujou a jaký jsou. A troufnu si tvrdit, že takových jakože 10, možná 15% lidí ode mě budou koukat na autosalon a jinak ne. Takže hledám důvod v tom, že autosalon dokáže, a za to jako respekt jemu, oslovovat daleko širší masu a ta samozřejmě nevždy bude mít názor na auto stejný jako Petrolet, typu mě nebo kohokoliv jiného. Jasně. Obecně na internetu je dost běžný, že lidi mají potřebu se vyjadřovat ke všemu a často i můžou padat jako naprosto nesmyslný hejty. Máš někde papír nějaký s jménem? Já bych to podepsal, tohle prohlášení. Jo. můžeme pak po podcastu. Jo, píšou jako nesmyslný hejty, který jako nejsou ani kritika, je to prostě hejt. Měli jsme tady třeba kluky z Ukaškáru, kde Mára vlastně říkal, že už ty komentáře ani nečte, protože to prostě nemá smysl, že tam není žádná kritika, buď to lidi mají rádi, anebo to prostě zhejtujou, nic mezi tím. Jak ty k tomu přistupuješ? Čteš komentáře? Snažíš se třeba tyhle ty zbytečný hejty nějakým způsobem jako usměrnit, případně jako doptat se těch lidí, proč to napsali? Hodně kamarádů v poslední době, a promiň, že začínám takhle ze široka, mi říká, že jsem trochu blázen, že bych na to vůbec neměl nereagovat. Že bych na to vůbec neměl reagovat do té míry, že opravdu otevřu ten komentář a odpovím na něj. Bylo období, a to jako klepu na zuby, moc tvůrců to nezná, že jsme to jako neviděli. Že nám se to fakt jako nedělo a do takových třeba 40 000 odběratelů, co jsme měli na YouTube, což je léta páně hodně dávno, tak jsme neviděli hejty až jakože fakt na zlomeček procenta. Jak roste základna, roste počet lidí, kteří mají čas a chuť vyjadřovat se ke všemu, ač třeba nejsou tak políbení, tak ano, objevuje se to den co den, tam prostě 2-3 komentáře takový jsou, což vzhledem k tomu, jak široký je ten zásah toho kanálu, že to má nějakých opravdu jako 1 000 000 unikátních zhlídnutí měsíčně na našem českém trhu, tak není úplně strašný. A já se vždycky snažím těm lidem jako jít na ně jejich vlastní medicínou. A když oni napíšou kravinu, tak ji vlastně vypíchnout trochu ironickým tónem
a zeptat se jich na další názor, kdy on už si prostě jako naběhne ten člověk, jo? Protože už to, co napsal prvotně, tak dost často jedna věta odporuje druhý, jo? A je to takový, že jenom chce být vidět, je to škoda hrozná, si myslím, i jako pro ně. A jestli mě to zasahuje, no, občas jo, člověče. Občas, jako, musím se naučit to filtrovat, protože na to vůbec nejsem zvyklý, že by se to dělo. A snažím se ten obsah tvořit natolik, nechci říkat objektivně, ale natolik jako průkazně. A protože u nás to funguje tak, že cokoliv, o čem se bavíme, to musí být vidět. Jo? Pokud to auto nějak jezdí, a třeba ho sundám za to, jak jezdí, že je nedotáčivý a tak dál, tak řeknu, podívejte se, tady máte záběr, tehdy a tehdy to udělá tak a tak, vidíte to sami. Jo? A na to není co jako odpovědět, jestli mi rozumíš. Jako věc názoru, já si myslím, že to zatáčí. A tam ty reálně vidíš, že ne. Jo? Takže v tu chvíli tam není úplně prostor pro tyhle ty, řeknu, názory nebo jako nějaký invektivy lidí, ale stejně se to objevuje a snažím se na to zareagovat. A pokud ten člověk má jistou dávku sebereflexe, tak se mi dost často stane, že se nějakým způsobem někde na půl cesty trochu potkáme a on třeba ubere, jo, z toho svého názoru nebo uzná, že třeba to zbytečně přehání a pak napíše typu úplně dokonalý, Bavorák, vydáš video s Bavorákem, stejně se to jako pokazí a nebudu sprostej a je to prostě naprd, bla, bla, bla. A ty jdeš potom a frajer ti jako napíše, jo, jako možná, jo, a stejně nemá na Bavoráky. Víš? A ve finále je to jenom o tomhletom názoru, jo. Jasně. Stejně tak mě třeba hrozně vadí, že ty lidi si to dost často neuvědomují a pro tvůrce je to jako velká kudla mezi žebra. Frajer ti napíše, video dobrý, ale auto úplně na hovno, takže dislike. A já mu napíšu, pokud si to uvědomuješ, milý Jindro, tamhle někde odněkať, nevím. Dislike si dal ne tomu autu, to pošli mail na zastoupení nebo do automobilky, dislike si dal mojí práci, těm 3 dnům, který nad tím trávím, včetně střižny a tak dál, jo, přípravě. A jako auto si neohodnotil. Ohodnotíš tady v téhle chvíli mojí práci. Napíšeš dobrý video a dáš dislike. To úplně jako odporuje smyslu. A dostáváš i konstruktivní kritiku? Jo. Lhal bych, kdybych řekl, že ne. Vím, že neděláme nejlepší videa na světě a hodně dlouho dělat nebudeme. Možná nikdy. Spíš pravděpodobně. Jo. A vždycky je to kam posouvat. A pokud ty lidi jdou jako správnou cestou po jádru pudla, tak vlastně úplně stejně, jak to máme rádi u aut, kdy se snažíme konstruktivní kritiku posílat směrem k automobilkám, vysílat to a dost často se mi stalo, že už opravdu řekli, hele jo, i váš názor jsme posílali a vzali to v potaz, nebyli jste jediný, takže facelift bude tak a tak změna. To je jakože úžasný, že reálně člověk vidí v čase, že fakt mění svět. No, jo, jenom tímhletím, to je bomba úplně. Jo, a stejně tak se snažím reagovat na to, když má někdo jako poznámky k věci. No. A stalo se už teda, když ty automobilky se ti vyjádřily, nebo respektive to zastoupení, že to posílali do té automobilky a na faceliftu to změní, už jsi měl tu zkušenost, že to opravdu na tom faceliftu změnili? Měl. Stalo se mi to 2krát zatím a měli jsme vždycky problém s kalibrací plynu u obou těch aut. No a pracovali na tom. No. A můžeš říct, co to bylo za auto? Bylo to Mach Ečko, první verze byly hrozný a teďka momentálně BMW posílalo M2 a taky jako dost předělali. Softwarově nový update proběh a sice se o tom mlčí, oficiálně či zastoupení nic neřekne, ale je to tak. No. Ty jsi ještě zmiňoval, že vlastně vždycky je ten obsah kam dál posouvat. Plánuješ nějakým způsobem posouvat třeba Automotive? Nabízí se samozřejmě světový jazyk. My jsme historicky 2 videa udělali anglicky, hned po tom, co vznikly česky, jenom jsem prostě namluvil znova. Nebyl to průšvih, ale není to asi záležitost MMK jako takového, spíš separátního kanálu, který bude v tomhletom jazyku. Právě kvůli tomu, jakým způsobem funguje algoritmus na YouTube, tak by to ani nemělo smysl. Každopádně, kam posouvat MMko? My jsme malý trh, nás je 15 milionů lidí. A pokud nad tím budu trávit, a ono to je exponenciální, jo? To je stejně, když posouváš rychlý časy na okruhu. Ty poslední desetinky navíc jsou strašná práce. Pokud bych to posouval
jenom o trošku, strávím nad tím dvojnásobek času a reakce nebudou už jako tolik jiný a zásah ani nebude tolik jiný. Takže ano, ale spíš směrem k efektivitě jako takový. Jo? Nemyslím si, že je úplně potřeba z toho dělat jako ještě víc jako show a tak dál. Lidi mají rádi takový to, že si s tebou můžou sednout do auta, když vyprávíš a koukají na to a že to cítějí to auto a to už tam je. Takže kam to posouvat? Určitě jsou možnosti, jak dělat lepší záběry, máme velký mezery ve zvuku, jo, a tak dál, takže rozhodně jo. Ale všechno je to nákladově oproti tomu, jak teď pracujeme. A jako na ten čas nejde o peníze vůbec. Ale na ten čas tak jako daleko, že neslibuju, že to bude zásadně jiný třeba příští rok. Takže ale spíš to chci směřovat tam, abyste mohli vydávat víc videí. Já bych chtěl zůstat třeba s jedním kvalitním videem týdně, nějakým, jako třeba teďka vychází v sobotu ráno vždycky, osvědčilo se mi to docela, je to fajn. A třeba přes týden nějaký jedno takový srandovnější, vlogový. My vlastně děláme trojici koncepcí videí jako takový, nebo máme 3 koncepce. Děláme takový ty testy, které lidi znají, pamatujou si, teďka McLaren, všude McLaren. Děláme nějaké věci zákulisně, spíš takový jako sranda, jedeme na výlet, tamhle na Nordschleife nebo něco takového. A děláme reportážní videa charakteru nějakého. Teďka třeba budu dělat reportáž s dopravní policií, jo, nějakou osvětu. Myslím si, že by bylo dobré, aby vlastně ty moje myšlenky, jak řídit auto a jakým způsobem se věnovat řízení, lidi slyšeli i z jiných úst, než jenom ode mě a že vlastně se na tom shodujeme, takže tak. K tvým myšlenkám ohledně řízení se ještě určitě dostaneme. Teď ještě, já v rámci přípravy jsem koukal na tvůj LinkedIn, kde jsi psal, že se nejvíc věnuješ žurnalistice na Autožurnál. Já předpokládám, že to není úplně aktuální, protože poslední článek tam vyšel loni v říjnu, jestli se nepletu. Věnuješ se ještě nějakým způsobem psaným nebo tištěným médiím? Tahle informace na mém LinkedInu dneska zmizí. Se přiznám, že opravdu ani už jako nevím, že tam je. Ano, něco jsem loni přesdílel jenom, ale víc na té síti nejsem. Ona je dobrá, když budeš potřebovat novou práci, ale být vlastně ve vztahu s těma lidma z podobného oboru, ale já s nima tak do kontaktu přicházím a to se omlouvám, tam jsem to jako hodně prolamil takzvaně. Tam vůbec. Takže psaným médiím už se vůbec nevěnuješ? Myslíš si, že vůbec jako je v nich nějaká budoucnost? Musím říct, mně se povedlo, vlastně začal jsem na webu, postupem času do tištěných médií, pak jsem dělal pro asi nejlepší časopis český. A už tou dobou, což bylo 2017, to je strašný, je to 7 let zpátky, tak to šlo pomalinku z kopce. Jo, i s nákladama, s tou čteností těch časopisů a bylo to z toho cítit, že to nebude lepší, protože lidi nechtějí číst. Takže jsem se vlastně odmlčel trošku z těch médií. Na web jsem psal dál, ale to taky přestalo 5-6 let zpátky časem. A 2020 jsme vydali první video v lednu někdy. Ten kanál je starší, ale bylo to jen takový odkladiště materiálů spíš. Nebyly tam mluvený recenze jako takový. Začali jsme hezky pomalu, hned nějakým M-kem, nebo X3, myslím, že to byla. A vrhli jsme se na to. No. Není mým cílem jako psát víc, protože stejně píšu, stejně ty scénáře, je to trošku jiný druh práce, ale stejně tu rešerši musíš udělat, musíš si to připravit nějakým způsobem, aspoň trochu. A je to, myslím si, jako nadstavba toho psaného projevu, to mluvení. Jo? Je to trošku jiný druh práce, musíš k tomu přistupovat jinak, musíš pracovat s tím divákem, což samozřejmě u čtenářů není potřeba, ale doba se zrychluje jako strašným způsobem. Taky už nejsem 18letý parchant, 30 mi bylo docela dávno, takže vnímám to a lepší to nebude. Myslím si, že se ještě posuneme ke kratším videím časem. Nemyslím v naší tvorbě jako lidi celkově, že to prostě není potřeba, no, asi něco psát někde. Je to škoda, ale je to tak. Dá se vlastně uživit psaním těch článků, ať už na web nebo do tištěných médií? Dřív docela, jo. V současné chvíli už hodně špatně. V současné chvíli jsou samozřejmě jako 2 známý velký office housey s novinářema v České republice, kde jich je
asi 15 a 10 a živějí se tím, že píšou, ale dost často je to zase, živý je web, živý je to, že tam prodají reklamu a mají nějakou návštěvnost, ale tištěný náklad, ten už jako neživí skoro nikoho. Jaká je podle tebe úroveň české motoristické žurnalistiky? Velmi ukázková, reflektuje to, jaký jsme jako národ. Jsou to vlastně zástupci vybraní s nějakou selekcí životem prošlí, kteří by měli o těch autech referovat. A dost často i v různých jiných odvětvích se setkávám s tím, že lidi, o kterých jsem si myslel, a jsou to kapacity v oboru dost často, jo? Nemyslím doktory, ale různý odvětví, tak ta osobní zkušenost je pak hustá celkem. Že si řekneš, a tomuhle jsem věřil? Víš, takhle. Takže ta úroveň není špatná, rozhodně se zvedá. Jsou tady mladý pušky, nebo mladý, no, stejně starý kluci jak já, který to zvedají, jsou fajn hrozně, mají dostatečnou dávku sebereflexe, což hodně často těm starším chybí, protože jsou prostě u válu, jsou zvyklí, že se jim půjčuje auto, napíšou si to svoje nebo něco udělají a je to ono, mají splněno a zase jezdí novým autem další týden, ale ve finále tu práci dělají spíš tak jako pro sebe a vadí mi, že za celou dobu nepochopili, že ty lidi potřebují k tomu, aby vlastně mohli těm autama jezdit, tak by jim sakra bylo dobrý i něco dát. Takže ta úroveň stoupá. Já jsem jako pozitivně naladěný člověk, doufám, že to bude lepší a lepší, ale myslím si, že když chceš testovat auto, asi jedna z prvních věcí, jako by si měl zvládnout, je umět ho řídit. Jako, není těžký, že jo, asi. Jako. No a řídit u nás novinářů umí, nevím, zase nejsem jako, nebudu soudit někoho nebo něco takového, ale dobře řídit do 10 lidí to bude. Který média podle tebe, kromě teda MMK a Autosalonu, stojí za to sledovat nebo číst? No, od doby, co tvoříme hodně, tak na to nemám úplně hodně času, se fakt přiznám. Ale vždycky jsem tíhnul k britský novinařině. Jo, jako vyrost jsem na Harrisovi, strašně se mi líbilo, jakým formátem nechává lidi přičuchnout k tomu autu samotnému, že to vlastně není ani o něm tolik, ale jako o těch autech. Bavil mě Jetro, bavili mě projekty, i Steve Sutcliffe vlastně ty dělají, no zabij mě. V Anglesi jezdí rychlý kola a tak dále. Autokár britský, klasický, opravdu jako takový to jádro. No a z těch českých, tak mám rád Ondru Hrubeše, Hrubis, super kluk. Jede si kolega vlastně, že jo? Jasně, teď vlastně jsme kolegové 2 roky. Jede si to trošku jinudy než my, ale nedělá to vůbec špatně. A na rovinu třeba v těch modernějších věcech, které teďka nastupují a budou stále aktuálnější, bavím se o autech z Číny a elektromobilech různých, tak v tom má jako kurva velký přehled oproti mě. Takže jako klobouk dolů, je v tom kluk študovaný. Takže tak. A na nějaký moderní třeba YouTubeový kanály už nemáš čas vůbec sledovat, koukat? Nebo připomeň mi nějaký, prosím. Autotrader, Throttle House, Straight Pipes, Donut Media. Vím, občas se mi něco donese, občas jako mi lidi pošlou, podívej se, tohle bylo dobrý, ale většinou jsem pouze v roli toho, který to přelítne a úplně ho to jako nepolíbí. No. Bohužel, moc pracuju. A na druhou stranu je nějaký médium, který vyloženě nemáš rád? Jo, ale asi bych nemenoval. Dobře. Spousta obsahu se taky posouvá za paywall. Český tvůrci třeba využívají hodně Hero nebo Patreon. Jaký na to máš názor? Zase, je to vlastně skvělý, je to perfektní nápad. A akorát u nás už je těch návnat v tom rybníčku na ty kapry moc. Jo? A čím dál víc lidí tam ještě přihazujou s tím svým prutem zase svoji udičku. Jo? A je tam toho tolik, že kdyby si měl všechno platit, tak za prvý to neukoukáš a za druhý nevím, jestli to... Nejsme prostě tak jako široká komunita lidí, no, která by, pokud budu mluvit anglicky, posunu to za paywall, super, dává to smysl.
ve světě najdu, nevím, 1 000 000 lidí, co mě budou sledovat i přesto. No a u nás najdu 2000 lidí, no, tak já nevím, jestli to má smysl, no. Víš, jako upřímně, já třeba se snažím ty lidi na jejich vlastní jako svědomí, ne, ale takovou nějakou jako intuici apelovat, že pokud se jim to fakt líbí, tak ať nám prostě pošlou těch, já nevím, teď mi přišlo ráno 5,20, já si to dělám srandu, pošlete 5,20 Kč halířů, oni to fakt posílají. Jo. No ale pošle ti 100 lidí 5,20 Kč halířů, po zdanění 4,30 nebo kolik to je, jo? A fakt to zdaním všechno, účetní mě zabije normálně, to už jako neuvěřitelný, ale je to prostě lepší, než kdybych rovnou dal podmínky, hele, tady jsou, teď zaplaťte a pak to uvidíte. Tak no. Pojďme se teda chvíli ještě bavit o autech. Tobě pod rukama prošla obrovská spousta aut. Mohl bys jmenovat nějaký auta, které ti vyloženě utkvěly v paměti? Co se ti jako fakt zarylo, že bylo jako extrémně skvělý auto? A proč? Hodně často se teďka tím, že na okruhu učím a pomáhám klukům, jezdíme GT3 RS předchozí generace, to znamená facelift 4 litr. To je fantastický auto. Jo, někde jsem teď zase viděl na Instagramu, že je to skvělý, akorát, že to vůbec nejde. Tak, takový to, řekni mi, že nic nevíš o autech, aniž bys to řekl, víš co? Jasně. Takže to je jako skvělý, protože ti to ředitelností ukáže motorsport jako takovej. Ukáže ti to svět skutečných sportovních aut nebo závodních aut a jediný rozdíl v té čitelnosti už jsou jako gumy a to chování a už je to jako ono. Takže já jsem ten tým. No. A odmala jsem byl. Já jsem jako odmala, když jsme byli ve Wiesbadenu za Strejdou nevlastním a bylo mi, kolik mi bylo? Byl 99. No, tak jsem chodil do školy čerstvě, tak jsem Poršák a šel jsem tam a bylo mi jedno, kde jsme a kam jdeme a šel jsem za Poršákem. Prostě. Jsem byl vždycky takhle mimo. No a tohle mě jako provází celý život. No. A nějaký třeba lidový vozy? Protože Porsche GT3 RS je, řekněme, trošku nedostupný auto už. Lehce. Napadá tě třeba nějaký v vozovkách lidový auto, který by taky jako stálo vlastně za to si to koupit, pokud člověk chce být řidič? Jo, řidič, pokud chce být. Ne, teďka že nedávno jsme točili Superba 3.6, druhé generace, a vlastně ti to stačí na to, abys někam popojištěl, že je to svých 11. A pokud máš rád motor a benzín a takovýhle věci, tak je to vlastně hrozně kvalitně udělaný auto. Aha. Ale abys byl řidič, pokud ti to hrám třeba hrozně rád Mazda MX-5, jsou prostě... to jsem čekal. Ne, ale opravdu, jako to jsou věci, protože zase na těch menších trackdayích, jako je Písek, jako je Sosnová, jako je Mýto, tak to jsou věci, kdy vlastně nejdražší položkou za ten den bude pro tebe startovný na track day. Jo, pokud máš vysloveně jako dobrý lepivý gumy, máš vyřešený brzdy, že si na nich nešetřil, tak je nepopravíš jako nikdy. Ta věc je pomalá, slabá, ucouraná, takže ani nejde ve finále jako zničit brzdy na ní, ale je tak ucouraná a slabá a jako pomalá, že je to tak vtipný, že furt stojíš na plynu a oddělují se okamžitě řidiči od uživatelů v první zatáčce, protože prostě dobrý řidič to tam půjde pod plynem neutrálně a ono to jde. Jo. A vlastně se na celý den zabavíš královsky. Do toho je to roadster, že jo, takže si stáhneš střechu, který zahodíš za sebe, no a lítáš prostě a je to sranda. A nejlepší je, když se těch autíček jako sežene nebo sejde 5, 6, 7 za sebou a letějí všichni spolu a teď prostě vidíš ty niance. No a je to úplně stejné, jak když jsme jako haranti chodili na kolo s klukama za barák na kopec a lítali jsme za sebou v klopenkách. Je to stejný druh zábavy. Dole seš prostě vysmátej jak lečo. Tady na konci taky, když si jdeš z dráhy. A co potřebujeme jako víc? Nikdo z nás není Max Verstappen, který tamhle někde je neomylnej v podstatě. Jo? Teď byl nedotáčivej, teda tak nevyhrál, jako, měl problémy s autem, ale Miami, no, ale jako nikdo z nás není tak daleko a pravděpodobně nebude. No a pokud bude chtít, tak na to rovnou musí mít ty kačky a už jsme tady svět GT3 RS, track day, když to bereš hodně vážně, tě stojí 70 000. Jeden, jo. No, tak si koupíš 3 track day, jo, a máš tu Mazdu, jako. No, jasně. Tě ten track day potom stojí jako 10 a to přeháním, jo. Takže takhle. Určitě. Třeba BRZ není špatný. Mám trošku problém s tím, že vlastně zábava versus užitná hodnota už je jako dál normálně u té MX-5. Protože když ti jako jebne, tak si vemeš holku vedle sebe a jdete se koupat, prostě máš Cabro Roadster,
Víš, je to sranda najednou, i takhle jako. A tam to auto musíš olejový chladič vyřešit na tom BRZ-ku, musíš tohle a už řešíš víc, než co se svezeš. A v té Mazdě ne. Takže tak. Myslím si, že ty jsi asi nejznámější řidič český, nebo respektive v rámci dosahu, co se týče. Myslím si, že spousta lidí tě zná, spousta lidí o tobě ví, že jsi skvělý řidič. Jakým způsobem se člověk vlastně může takhle naučit řídit? Je to nějaký dlouhodobý proces, kdy ty se neustále snažíš se zlepšovat? Jak by se měl člověk vlastně naučit řídit? Je to přesně, jak jsi řekl. Já tu otázku dostávám jako velmi často. Jo, kde ses to naučil? Tak se omlouvám. Ne, o to vůbec nejde, ale bylo to ve 4. zatáčce roku 2011, týhletý okresky za vesnicí Chlumčany. Tam ti to došlo. Tam jsem to uměl najednou, jo. Tak to je prostě otázka, kde. Není to tak vůbec. Je to celoživotní proces. Nikdy se to nenaučím. Upřímně. Je to úplně stejný, když jsem studoval daně na vysoké škole, který mě teda strašně bavili, proto nakonec dělám tohle, že jo. Logicky. A tam to bylo taky. Tam člověk přečet pár knížek a došel k tomu, že tomu najednou vlastně vůbec nerozumí. Protože dojdeš k tomu, jak nad tím přemýšleli zákonodárci a jakým způsobem se to jako procesovalo a že by se to dalo i takhle. A jako asi podle mě každý, kdo něčemu v životě trochu porozuměl, aspoň malinko, tak mě teďka chápe. Protože prostě čím víc do toho pronikneš, tím zjistíš víc, jak složitý celý to vlastně jako je. Takže jak se to dá naučit? Úplně jednoduchý způsob je samozřejmě koupit si Mazdu, nechat si to vysvětlit od základů na těch track dayích, ale pokud člověk to opravdu myslí vážně, tak já vím, že ten jako trh ojetin je hodně probranej, ale koupíš si prostě 36. v kompaktu, dá na to debilní gumy dozadu, nějaký, co nedržej. No a jde tamhle za JZD k betonovému parkovišti mezi gumama jako řídit, jako opravdu. Jo? A až když to jako umím mistrně, tak se můžu posouvat dál. V mém případě to bylo asi nejvíc. Mi v životě dali 2 auta, moje vlastní, a to byla první Impreza v atmosféře, jo, která 2litrovka, normálně nějakých 160 koní. Předtím jsem měl slabší, ale to bylo takový, že furt chyběl výkon. A zima. A vraníky nový a jezdíš. No ono to je vtipná guma, ale ty víš, když to auto na ní máš, že nikdy nedrží. V létě to bruslí, protože to je měkký úplně jak to. Mokro, tak to bruslí taky, že jo. No a sníh, no tak to bruslí všechny auta. Jo? Takže ty se dáš do toho auta s tím, že víš, že vůbec nedrží. Už to je jako první stavební kámen k tomu, že se to naučíš víc. Protože ty jdeš do toho auta a vždycky očekáváš to nejhorší, co se může stát. Takže s tím nejhorším rovnou pracuješ a rovnou na to reaguješ. A tím, že s tím počítáš, reaguješ dřív. Tím, že jdeš po plynu, tak víš, že to je strašně fakaplý v tu chvíli, když jdeš po plynu v autě, co nedrží, že jo? No a začneš jezdit, padne sníh, no a lítáš po horách a jezdíš a učíš se vlastně bejt kamarád se smykem. Jo, a jako vlastně není nic horšího, co se ti může stát, než že seš na pokraji přilnavosti a chvíli to uklouzne a chvíli ne, protože to je jako způsob, že když se to na chvíli chytí, tak tě to spakuje, jdeš jako pryč. Takže za začátku, když to neumíš, tak fakt je lepší jet na tom sněhu a jít jezdit prostě v noci ideálně, nebejt sám samozřejmě, protože jsem jako to, a mít v hlavě, to je důležitý, mít v hlavě, že neexistuje, že uděláš chybu. Že neexistuje, že to někam dáš. Jo, protože kluci, ty jsi magor, ty to jako se nebojíš, to je, ale víš co, to je levný, víš co, tak když to zahodíš, tak co, viď? A to já nemám v hlavě. Mě úplně jedno, jestli to ta věc stále, jako teď mám třeba Audinu za 30 000, strašně vtipnou, zrezlou celou, prostě. Jen tak pro srandu, táta s ní jezdí na ryby. Jo? A nebo jestli je to auto typu na okruhu tady za x milionů, prostě máš v hlavě, že se to jako nesmí stát. A to je další, co ti jako pomáhá k tomu, aby si, když už dojde na nějakou krizovku, aby si fakt to nesledoval a teď se to stalo, ale aby si jednal, protože jako musíš se vypořádat s důsledkama svého jednání. No. A ty jsi teda říkal, že to je vlastně teda celoživotní proces, že vlastně se stále učíš. Jo. Kolikrát se ti stalo, že si třeba nějaký auto zrušil, nebo že se ti jako ten průjezd nepovedl? 7 let zpátky jsem neznal úplně dokonale zatáčku jednu a ona byla na bok 2 a já měl bok 3 a ona utahla, tak jsem byl dlouhej.
To prostě se stalo. Nebudu zastírat, že ne, nebo 7 let. No, je to 7 let, to je 2017. Jsem odcházel z časopisu. Mi to urychlo odchod trošku, ale... A bylo to starý bazarový auto. Nebylo to nic drahýho, bylo to auto za 170 000. Pak ještě na něm vydělali, protože pojišťovna dala dost a prodalo se někam z aukce a ještě někde jezdí doteď. Jako. Zas tak hodně zrušený nebylo. Jo. No a loni jsem byl v Polsku a tam jsem jel dodávkou od Lexusu a najednou byla sluníčko, krásně všecko a vletěl jsem do lesa. Jel jsem 76 a vyjel jsem do lesa z kopce dolů a stavili tam barák ve strání a najednou byl úplně vlhko, protože ho září, takový to ranní vlhko. Šláp jsem do brzdy, 100 metrů před vracákem, dělalo to takhle a klasicky nafoukli ABS v pedálu. Říkám, ty to blbě nakalibrovali. Tak znova jsem šláp, zase jsem pustil, znova jsem šláp. A když už jsme byli v tom vracáku a furt jsem měl třeba 28-30 za hodinu furt rovně, říkám, Matěj vzadu ležel, to byl takový ten luxusní Lexus za 4 miliony, říkám, hele Máťo, my asi pojedeme rovně. Cože? furt to jako nebrzdilo. No a byl tam taková kůlnička, taková mezi to se dalo vlastně dát to auto jako za cestu vedle té kůlničky. No a jak jsem vjel na tu trávu, která byla vlhká, po ránu to udělal. A jak jsem rejpnul nárazník a světlo ještě. Ale ono ve finále, kvůli chodcům jsou dneska ty auta tak strašně měkký, takže jak jsem rejpnul to světlo a ten nárazník, tak to posunulo blatník a kvůli tomu nešli otevřít dveře ještě. Tak to působilo celý dramaticky. No a byli teda na mě hodný, nemusel jsem ve finále jako nic platit, ale to jako těžce nesu tohleto. No. To se mi nestává, takový věci, jako jsem měl 70 prostě, víš. A no, stalo se. V čem teda byla chyba? Jako byla to jako technická závada na těch brzdách, nebo prostě tě to posílalo do ABS? Technická závada určitě ne, ale mají to ABSo nakalibrovaný hodně jako do komfortna, že se hodně brzo spouští. V tu chvíli ti to nafoukne pedál a brzdný účinek není takový, jaký by mohl být. Nebyla chyba v Lexusu. Jo, měl jsem prostě jet ne 76, ale 40. Pak jsme tam stáli no a všichni místní to věděli a jezdili tam 40. Jo, ale prostě Polsko, no, tak nějak překvapeníčko. Tak byla to moje chyba. Byla, no. Myslím si, že asi každý, kdo řídí, tak něco takového má. Po naučeničku. Ty zároveň, když testuješ ty auta, tak jezdíš docela pilu. Když natáčíš recenze, třeba i ty průjezdy, teď poslední recenze s McLarenem, jako nebojíš se toho. To nemůžu. Takže vlastně ani nemáš strach, když s tím takhle jezdíš? Mám veliký respekt, který tam vždycky musí být. A do toho záběru vlastně, když vím, že tam nic není, protože samozřejmě mám tam špeha, který mi volá, nebo kterým si povídám, případně hledáme úseky, uzavírky vždycky na webu, kde co je slepýho, aby jsme jezdili slepá zpátky, vím, že tam v tu chvíli jsem sám, tak v danou chvíli vždycky si říkám jako o tom respektu. Jo, kdy nesmí se ti tam ani náznakem vkrást myšlenka, že se něco stane. V tu chvíli je dobrý se na to vysrat. Jo? A to jsem xkrát udělal. Říkám, hele, ne, nemám dobrý pocit. Prostě, už ne. Ale je to taková kombinace jako sebedůvěry, která nesmí být nezdravá, protože nezdravá sebedůvěra výsledek asi jako vidíme denně v novinách. Jako v rychlosti, takový nějaký přirozený a musíš s tím autem být veliký kamarád. Což je ne vždycky snadný, protože třeba McLaren jsme vlastně měli natočený za jeden den. A funguje to tak, že, nebo za jeden a půl, večer jsme se vyzvedávali. Funguje to tak, že já prostě s tím autem jsem v takový jako symbioze a že když cítím, že je to ono, tak to prostě jde. No. A dost často to ono je. Snažím se kamarádit se spoustou aut. Ale nesmí to být pokus omyl, to bych tu práci jako hodně brzo neměl. Takže vlastně vždycky, když letíš ten průlet, tak jsi naprosto jistý, že to auto máš 100% pod kontrolou. Že se nic nestane. Musí. Taky věci, co se staly, ty dvě, o kterých jsme mluvili, nikdy nebyly při natáčení. Klepu na všech, nevím kolik zubů, ale vždycky to bylo, protože prostě člověk srandá něco, nepřemýšlí, v Lexusu hrálo rádio a holt jsem prostě jel na oběd, už jsem nás vez, jo? Už jsme měli hotovo. A najednou zatáčka. A neletíš, ale prostě se to stane. A při tom natáčení je dobrý, ty si tu zatáčku projel jednou, plynulejš, pomalejš třeba, víš, že tam není volej, štěrka a tak dál. To jsou věci, které když se jdeš někam svíc na okresce, tak nevíš předem. Proto nikdy nemůžeš jet to tempo, co vidíš potom třeba na těch průjezdech, protože jsi tam předem prostě
nebyl. Jasně. No. V recenzích teda auta tlačíš na úplnou hranu možností, nebo... Co v nich je? Co v nich je, přesně tak. Jaký jsi řidič v běžném provozu? Hodně klidnej, upřímně. Jo, nenervuješ se. Jo, to... Jo. Já si jako zapovídám něco, když je to vyloženě nešťastný, to, co se děje přede mnou v autě nebo s autem. Potom se úplně nezeptám, dostanu se dopředu a už to neřeším. Ale víceméně se snažím, jako na nikoho neblikám, netroubím, neprovokuju a spíš bys mě jako nepoznal v autě. Jo? Neříkám, že jedu vždycky podle předpisů, prostě jsou nastavený v roce 1976, když lidi prostě, ano, nebyl provoz, ale ty auta nebrzdili, neměli posilovač, jo, a tak dál a prostě jako v moderním autě prostě není 130 rychlost, nebudem si lhát, v takovým, co brzdí, zatáčí a přidává, ale chápu, že zase nás je hodně na té silnici. Na druhou stranu i dopravní policista ti mezi řečí řekne, hele, když jste tam sám, prostě nikoho neohrožujete, nebo omezujete, tak si jeďte, jak chcete. Jo. Ale jako zase mezi náma, když dávám takovej pozor a třeba i jedu trochu rychlejš, no tak vím i o těch policajtech. Tak do té doby asi dobrý, že jo? Jo, ale musím o nich vědět. No, musím, jako já každý auto, který jako jsem na dálnici třeba, tak skenuju. Každý auto z připojováku. Je připojovák, je nájezd a já koukám, co tam vyjíždí. Taky. Jo? No. Musíš prostě. Musíš vědět úplně o všem. Do té doby nejsi bezpečný na té silnici. A ne je úplně jedno, kolik jedeš. Jsem klidný řidič. A co si myslíš o českých řidičích obecně? Co vídáš prostě dennodenně na silnicích? Můj pocit, že to umějí. To bolí prostě. Jo? A zase jsme u toho. Dokud to nepoznáš a nepronikneš do toho, tak máš pocit, že je to vlastně snadný a že to umí každý. Jakmile do toho pronikneš, jakýkoliv odvětví, tak to najednou jako prostě není taková sranda. A drtivá většina lidí, který potkám, jsou poprvé na okruhu a přijdou k nám na track day. Kamarádi říkali, dobrý, no, tak tady silný auto, jdem na to. A říká 2 minuty v Mostě, no, dáme, jede to. Jsem viděl na videu 55. První kolo zajede 2.08, nedotáčivost. Tak to asi nebude jenom o tomhle, no, víš. A už jenom to, že přijede na ten track day a snaží se, a pak dost často jako tu sebereflexi má ten člověk naštěstí, tak z něj automaticky dělá takhle jako úplně někoho jinýho, no nejde o člověka, ale řidiče, jo, jako takovýho, že je to prostě ten jeden z posledního procenta, který aspoň tohle zažije a zkusí. No a mým cílem v danou chvíli je mu ukázat, že to pod ty 2 minuty třeba jde takhle s prstem v nose, ale ne tak vůbec, jak si myslel. A že to není jako běh na krátkou trať. Myslíš si, že by se mělo zavést nějaké opatření, aby třeba běžní řidiči museli chodit na nějaké přezkoušení třeba jednou za nějakou dobu, nebo aby se nějakým způsobem obecně celé to řidičstvo vlastně tady vzdělávalo? Jsem jako hodně pro a nevidím jediný důvod, proč by měli za prvý mít řidičák všichni a proč by mělo být tak jednoduchý ho dostat. Upřímně. Já jsem třeba narozený v létě, no, už jsme u toho byli. A absolvoval jsem řidičák někdy od dubna do toho července. Den po narozkách jsem si pro něj šel. A já jsem ze všech těch 10 jízd, kdybych jako pirát nejezdil od 16 tamhle s kámošema po cestách 27. třídy, tak jsem jako nebyl ani jednou schopný se potkat za těch 10 jízd, v mém případě, s deštěm, sněhem, bouřkou, čímkoliv, co se ti na té silnici reálně děje. A já jsem nejel ani v noci. Rozumíš mi? Jasně, no. Jo? A to mám být jako hotovej? Po těch 10 jízdách za slunečného dne v létě? Nebo na jaře? Co to je za kravinu? Jo, takže jako za mě těch jízd je jako tristně málo. Jako 20 je málo furt. Jo? A v dnešní době, kdy jsou simulátory a jsou jako tak daleko už ty simulace reálných situací, nevidím jediný důvod, proč by neměl být jako x hodin povinnýho i na něm. Jo.
Když už ty autoškoly ti budou argumentovat, no my nemáme tolik učitelů, nemáme aut, blablabla, bylo by to drahý. No tak hold koupím prostě simulátory 2, 3, 4. Ono to už stojí prostě ne jak auto, ale jak třetina auta. No a prostě ty studenti tam budou mít tenhle test, tady časovou zkoušku, tady to objeď rychle, tady to objeď pomalu, tady zaparkuj a jako vyjedou a v momentě, kdy je pustíš do provozu, tak to budou mít osvojený jako úplně jiným způsobem. Já jako nevidím jediný důvod, proč by někdo, kdo jde na ten řidičák jako na tu jízdu jako po 20. to stejně ve finále měli dát. A pak je jako pro svý okolí reálně nebezpečný. To přece vůbec není dobře. Je to tak? No. Mám tady pro tebe takovou challenge. Měl by si sestavit vlastní dokonalý auto ve smyslu, že si vybereš vhodnou karoserii z nějakého auta už třeba existujícího, jo? Řekněme. Vybereš si karoserii, řízení, podvozek, motorizaci. Jak by takový auto vypadalo podle tebe? Velikost, no, neberme teďka vzhled, jo? No, to je individuální. Ale velikostí. Dobře. Kombi nižší, střední až střední třídy. Ne větší. Uh-huh. Typ auta, velikost BMW řady 3 E91 třeba. Uh-huh. Nebo Seat Leon Sport Tourer. Jo? Takováhle velikost auta. Nejseš zbytečně velikej, krásně se to vleze na okresku, na dálnici v pohodě, umí to být tichý a je to dostatečně praktický pro jako 90% životních potřeb, příležitostí, čehokoliv jiného. Takže takovýhle auto. Osobně bych asi jako byl rád, kdyby mělo skrupnou kouli, protože můžeš vozit věci, vozejk, cokoliv. Kdyby to jako jediný auto. Jo? No a potom by mělo mít za mě dvouspojkovou převodovku rychlou. Já to miluju, upřímně. Ne automat, PDKčko? Třeba PDKčko, DKGčko, jo, jakkoliv to budeme nazývat, tak prostě dvouspojkovou rychlou převodovku. Ne automat, ale dvouspojku, protože to prostě řadí úplně jinak. Automat ti vezme kvůli měniči, kvůli tomu, že je to prostě mezičlánek mezi tebou a autem a motorem a pohonnou soustavou jako takovou, tak ti bere tu ostrost reakcí. V čemkoliv novým prostě. Počkej, nová myslíš manuál teda? Ne, myslím měničový automat. Proto dvouspojku. Ale měničový automat jako takovej ti bere ostrost reakcí na plynu. Jo? Ať je to třeba nová M3 v automatu. Tak to prostě není ono. Jo, takže bys nechtěl jako měničový automat, já bych chtěl proto tu dvouspojku. Jo, takhle. Přesně tak. Jo? Jasně, určitě dvouspojku, protože je to prostě ostrý auto jako manuál. Jsem línej, proto by to manuál nebyl ve finále. Jo? Manuál je strašně fajn, když se jdeš svíst. Ale pak taky potřebuješ někam jet jenom. Jo? No a motor nevím, no. Nějaká jako... Teďka se bude hodně lidí divit, ale mám hodně atmosféricky plněných motorů a atmosféra by to nebyla. Protože přeplňování ti zase dává takovou tu jako brisknost, takovej ten odšťuch, kdy prostě potřebuješ předjet, náhodou ta situace se vyvrbila a odjedeš, jo. Nemusíš to vyloženě točit. Motor nevím. Přeplňovaná V8 nějaká, dvojitě třeba, ale nějaká lehonká. Třeba AMG GTR má hrozně dobrý motor. Takže bychom měli kombi nižší střední třídy s 8válcem. Samozřejmě ten motor by musel být ideálně někde jako za nápravou trošku, aby ta věc zatáčela. A vypadalo by to jako velmi zvláštně s tou dvouspojkou a mělo by to samozřejmě pohon všech kol. No. A řídit by se to mělo jak? Řídit by se to mělo... Nebo podvozek, jaký by to tak jako mělo mít? Projevem by to bylo jako velmi schopný, příjemný sportovní auto, který by nesmělo být těžkopádný. To mi hrozně vadí na těch autech s dvojitě dopovanou V8 dost často, že prostě jsou těžkopádný. Mně se třeba hrozně líbí projev F90 M5. To je jako dobrý, jako daily. Jako moc dobrý daily. Tak super. Hele, to jsem nečekal. Popravdě jsem čekal, že se dostaneš k tomu, že to bude GT3 RS. Ale jako pokud by to mělo být jediný auto, tak bude vypadat takhle. Protože jako taky plánuju rodinu. Jo, nechci jezdit většině sám ve dvou. Jako. Jasně. Super, skvělý. Ty jsi převážně vidět s novými auty, ať už v autosalonu nebo na MMku. Preferuješ moderní nový auta?
Myslím si, že je to tak půl na půl, upřímně, ale jako věřím, je možný, že teď v poslední dobou to tak bylo. Nepreferuju. Jako na všem něco. Jo? Nový auta jsou dobrý v tom, že neřešíš, jezdíš, zahodíš, nastartuješ, zase jedeš, neřešíš, jezdíš, zahodíš. Starý auta, a to mi asi dáš za pravdu, každý starý auto v jakýmkoliv stavu, kdykoliv, znamená, že něco budeš řešit. Ať už hodně akutně, anebo ne, ale každý starý auto, vždycky, když je mu 10+, něco takového úplně tam třeba je. Anebo hodně problémů, jo? Když jdem po nějakých jiných autech. Takže vlastně i to ti formuje vztah k těm autům a nějakým způsobem žití s nima. Netíhnu absolutně nový, starý, nemám to tak, ale pravdou je, že z těch dostupnějších věcí a těch aut, který jsou jako zajímavý řidičsky, nebo z řidičského pohledu, tak u těch dostupnějších jsme na tom byli dřív líp. Jo? Dneska vznikají nejlepší auta v historii. Teď právě. Ale nemáme na ně peníze. Takže tak. A jaký ty vlastníš auta vůbec? Mám třeba Toyota GR86 jako firemní auto jsme koupili, budeme spouštět nějaký e-shop, na to si teďka udělám reklamu tady takhle, budeme e-shop, bude možný s náma tou Toyotou jezdit, pokusím se vám tam poradit nějaký tips and tricks, abyste to třeba nezahodili a tak dál. Bude možný i řídit, takže to budeme spouštět i nějaký poukazy na okruhu, nechat se svíst něčím opravdu zajímavým. A jaký řídím auto? No, mám nějaký starý bavoráky. Už někdy 2017, 2018 jsem si koupil svoje první Porsche, takže od té doby i u téhle značky jsem zůstal. Momentálně jsou tam nějaký 2 kousky od nich. Konkrétní nebudu, omlouvám se, je to část jako z mýho soukromí, ale nebráním se jako vůbec ničemu zajímavému, takže to vlastně máme Japonsko, máme nějaký starý bavoráky. I want problems, always, you know. A jsou tam nějaké věci, které mi dělají radost a od dětství jsem si je přál, takže tak, no. Jaký máš názor třeba na operáky? Vzal by si do rodiny auto na operák? Přijde ti to jako, že by ti to dávalo smysl? V první řadě bych si vzal kalkulačku, jo, a řešil bych ztrátu hodnoty auta po těch 2 letech, co ho na operák budu mít. Porovnal bych to, jestli mě to zajímá nebo ne. Pokud by to dávalo smysl, tak vůbec nevidím důvod, proč to neudělat. Jo, pokud ta ztráta hodnoty, pokud si to koupím sám za sebe cash, ať už cash nebo na leasing normální, na nějaký úvěr a provařím na tom kalhoty, no tak když budu dám 7 za operák někde měsíčně, tak mi to vůbec nevadí. Jo, blbý je, že tě pak často buzerujou, když to vracíš za cokoliv. No a to už je věc jiná, no. Okay. Jak se stavíš k opraveným autům? Máš s tím nějaké zkušenosti? Mám s tím celkem bohatý zkušenosti. Samozřejmě člověk roste pomalinku v kariéře a v životem, takže jsem za začátku jezdil jako velkýma šrotama. Jo. A opravený auto nemá mor. Tím bych jako začal. To, že bylo nabouraný, neznamená, že je nutně špatný. Upravený. Jo, upravený. Já se omlouvám. Nedoslejchavej na levý ucho. Pardon. Opravený auta mi nevaděj. A upravený auta hodně často nejsou tak dobře upravený, aby vlastně byly lepší, než byly. Jo? Pokud já jsem rád člověk, nebo jsem člověk, který rád z toho auta fakt jako vyždíme všechno. A mně se hrozně často stane, že upravený auto má problém někde jinde. Zvýšil se výkon, nestačí brzdy. Zvýšilo se tohle, nestačí podvozek. Teď už to je dobrý, zase se to hřeje. A tak dál, a tak dál. Pořád už laboruješ, jo. A jako ty baráky vývojových inženýrů v automobilkách dost často nejsou plný blbejch mozků. Jo? A opravdu se mi teďka třeba nádherný příklad. Přijel jsem Toyota GR86, na který prej lehají motory. A oni lehají v momentě, kdy tam dáš 2, 3, 5 semislik. A ono se to nedomázlo, protože už to moc drží v té zatáčce. Tak proč asi se to nedomázlo, že jo? A jsme u toho. Takže něco k něčemu. A ty auta mě nevadějí upravený, je to strašně vtipný, je to vtipný to potkat, zažít, projet, ale nechtěl bych je úplně hodně. Právě z tohohle důvodu. A pokud jo, tak funkčně, decentně. A od někoho, kdo
jako to vyvíjí zase. Jo? Ne, že halabala, tamhle koupím čip, tady koupím tohle, tamhle ty kola, bum, teď je lehčí, funguje to. Třeba jsem měl štěstí a bude to fungovat a třeba taky ne. Jo? Ale pokud se budeme bavit, tak nějaká firma JCR třeba teďka upravujou novou GT3 RS a jsou rychlejší než továrna, voranec, no ale všechny komponenty opravdu jako postupně vyvíjejí sami znova, dokonalou, zlepšujou. Teď se měnily náboje z jiného materiálu, protože zase se to hřálo. Jo, to potom už je ale vývoj blízký automobilce a nevím, jestli vlastně úprava do jisté míry. Jo? Je to úpravce, ale dělá to zase profi. Takže nad vším se musí přemýšlet. Je to komplexní disciplína. No a palčivý téma dnešní doby jsou elektromobily. Jak se stavíš ty k elektromobilitě? Protože já jsem viděl vlastně ty jsi teď testoval MG4, X-Power, myslím to byl. Ano. A vlastně ty jsi to auto hrozně vychválil. Nebo působilo to tak na mě, jako že vlastně za tu cenu je to opravdu jako super auto. Tak jak se k tomu stavíš? Tak za tu cenu. Ono se ti tam hlavně nemá jako moc co pokazit. Jo? A pokud se to pokazí, tak teď momentálně je to nový, tak je to v záruce. Neřešíš. A za tu cenu tady nikdy obdobná porce dynamiky nebyla. A mně upřímně je jedno, na co auto jezdí. Mě baví, když funguje. A tohle bylo lepší než Škoda Enyaq. Budeme mluvit jako normálně konkrétně. Prostě. Bylo to lepší. Ve všem. Jo? Je to jebka z levných plastů, jo, vevnitř, smrdí to, tak jako divně čínsky, jo? Když to je na sluníčku dlouho, není to úplně ono. Ale z pohledu jízdy a z pohledu toho, co ti to dá a umí nabídnout, poměr výkon, cena, a bolí mě to říkat, protože rád bych podpořil evropskou ekonomiku. Stejně se pro ní hodně věcí vyrábí v Číně, tak jako tak je to jako úplně někde jinde. Jo? A já nevím, jako spalovák, aby měl 440 koní, tak ti budeš rád? Vždycky. Bude to dělat prostě. No a ten elektromobil má obrovskou výhodu v jedné věci. Pokud někam jedeš a jedeš s provozem, ne proti němu, klasicky svaly máme, tak žere jako kdyby byl pomalej. Žere prostě to, co jako je potřeba žrát a ne víc. A ten potenciál, který v tom pořád je schovaný, vlastně je tam schovaný, dokonale. A ani o něm nevíš v podobě přidané spotřeby. Takže jak se k tomu stavím? Zatím jsou ty auta těžký. MG4 nebylo úplně tolik, ale 1800 kg od takovýhle jako přicmendávku malýho je hodně. Ale jakmile se dočkáme novější generace baterek, tak se na trh dostanou auta, které jsou o velikosti BMW řady 3, Škody Superb, možná ještě větší, budou mít do 2 tun, dojedou 800 kilometrů a upřímně, když je nabiješ za 25 minut, tak já nevím, jako, co potřebuješ víc. Jo. Takže jak se k tomu stavím? Nikdy to pro mě nebude dobrý auto na víkend, abych jako ráno kvůli němu vstával v těch 5:30 a stánul si v okna, nechal ten svěží vzduch proudit a poslouchal ten vejfuk v 9000 prostě a úplně to, víš, a husy na pozádech jako. A pak kavčo s klukama a domů. To nikdy nebude, protože to nemá jako vůbec ten tu charakter. Přidanou hodnotu, ten charakter, tu emoci, přesně jak říkáš. Ale na druhou stranu pro život a pro kohokoliv, koho to nezajímá, ty věci, a funguje to nějakým způsobem, tak to pro něj funguje líp. Blbý, že to říkám zrovna já, viď? Překvapuje. Já se snažím jako odvírat oči a být zatvrzelej v tom, že moje stará M5 39, která žere 14, když jedeš pomalu, je nejlepší, protože no není, no. Jenom má ty emoce a ty koule. A když na to šlápneš a dáš 2 a čáry za tebou, tak si nadšenej a seš prostě zase v 16 letech. Haha, úplně vyjebanej. No. A toto elektrické auto neumí, přestože zrychlí 2x rychlejš. Ale jako, kdybych si měl vybrat, třeba Ioniq 5N jsem řídil. Teď jsem na to chtěl narazit, že tam simuluje vlastně pozor na to. A to můžeš vypnout, jak zvoní v telefonu. Zase. Takže si vybereš. A pokud bych si měl vybrat jako špatný sportovní auto za 1,5 milionu, nebo třeba časem lehce ojetej Ioniq 5N, tak není o čem. Já vím, že to bolí, ale je to pravda. Dobře. Tak jo, mám tady pro tebe na závěr 10 posledních otázek. Vybíráš si jenom ze 2 věcí, žádná třetí neexistuje. Dobře.
Tak jo, pojďme na to. Turbo nebo kompresor? Turbo. Audi nebo BMW? BMW. Automat nebo manuál? Manuál. Tuning nebo stok? Stok. Černý nebo stříbrný kola? Stříbrný. Vapka nebo kartáče? Vapka. Dotykový infotainment nebo tlačítka? Tlačítka. Cabrio nebo kombík? Kombík. Ferrari nebo Lambo? Ferrari. Budeš na Petrol Palace? Budu. A vy byste měli být taky 20. a 21. července na Trojském zámku. S kódem PetrolPodcast20 získáte 20% slevu. A odebírejte nás, doufám, že se vám to líbilo. Já moc děkuju Muldixovi, že si dorazil. A vidíme se zase příště. Díky, ahoj. Děkuju moc za pozvání. Mějte se hezky.